Dobrý den. Magistrát města Olomouce zaměstnává přes 600 úředníků. Oproti tomu ostatní města v České republice, například Hradec Králové se 150 tisíci obyvatel, udává na svých stránkách 420 úředníků. Město Liberec na svých internetových stránkách udává něco přes 400 úředníků. Při ročním nákladu na jednoho úředníka ve výši 300 tisíc korun a zároveň při úspoře 100 pracovních míst na magistrátě města Olomouce je reálná roční úspora 30 milionů korun, což je částka, kterou je možno každoročně ušetřit z rozpočtu města Olomouce. Děkuji za pozornost.